Smutná zpráva přišla z Brna. Policisté potvrdili, že tělo na hladině řeky Svratky patří pohřešovanému Tomášovi. 15-letého mladíka bezúspěšně hledali skoro tři týdny. Kriminalisté teď budou zjišťovat, za jakých okolností přišel o život a jak se dostal do vody. Zatím se přiklání k variantě, že zemřel bez cizího zavinění. Identifikační úkony potvrdili, že na hladině řeky Svratky nalezené tělo patří pohřešovanému mladíkovi. Kriminalisté budou při dalším vyšetřování hledat odpověď, za jakých okolností se dostal do vody. Zatímní vyšetřování napovídá tomu, že zemřel bez cizího zavinění.